withdrew to the temple of the snakes in sadness to find peace. But what I found there was hatred and cruelty. Sansary has taken sides with Lord Tarbos. Hajzle, se spolčila s Tarbosem, jo, ta Sansary. Go to the south and try to reach the island of the snakes. Sansary's incel, Sansarin ostrov. To help you, I will give you this teleport spell. On the south coast of Lamerion, look for the three dead trees. Stand between the trees and use the spell. You will find the document hidden behind the throne of Sansary. When you have found it, and if you ever have to fight against Bralkuru, use it in that battle. But let me also give you a warning. Take care in the temple of the snakes. Particularly men will find it difficult there. Aha. Takže od ní se nedostal žádný kousek tý Amberstar, ale poskytla mi cestu na ten Sansary ostrov, na ten ostrov té bohyně Sansary, na ten ostrov Sansary, Sansarinej ostrov. Sansary's incel. Sansary's island. Sansarin ostrov. Tady jo, tady píšu. Sansary's island. Sansarin ostrov. Jo, tady je označený ten křížek a musím mít. Kde jsou nějaký ty tři mrtvý stromy a použít tam nějaký to teleportační kouzlo, nějaký ten magický svitek. Tedy s tím kouzlem teleport, který mě tam teleportuje. Ale tam se vypadáme až potom. Napřed chci nějak vypořádat s tou dračicí tady někde, pomoct těm elfíkům v těch vesnici, těm strážcům toho orlího hnízda chci pomoct, no, těm elfům. Takže se vypravím těm elfíkům do těch vesnice, odtamtač, pak najdu nějaký ten ostrov, kde má sídlet ta dračice, někde na skále, tak se tam podívám potom. No, teď jsem v Twinlake, tady je u Gwendolyn. Tak si to přeložím. Kontrolu nahrávání. A napis. Takže jsem tu růži smutnosti použil ke vznešenému, ke šlechetnému účelu. A dal jsem jí tedy Gwendolyn. Tak a tam mě za to dá tady ty informace potřebné. Takže konečně já se můžu pokusit osvobodit Mariliona. Jako díky za tvou pomoc mi, za to, že jsi mi pomohl. Jako díky pro tebe pomáhajícími, jako tebe, že jsi mi pomohl, jako díky za to, že jsi mi pomohl. Jako díky za to, že jsi mě pomohl. Jakožto díky za to, že ty pomohl mě. Já ti řeknu něco. Pakt byl odsouhlasen mezi Marmionem a Bralkurem. Nějaký pakt, nějaký spolčení. Pakt, smlouva, dohoda. Agree. Pak byl odsouhlasen mezi Marmionem a Bralkurem, princem pekla. Kvůli tomuto paktu Bralkur pomáhá Marmionovi. Marmion dal ten dokument, si tu smlouvu, pakt, smlouva, dohoda. Marmion dal ten dokument té bohyně
hadu pro bezpečné držení. Asi si dohodli nějakou smlouvu a sepsali to, nebo co asi. Takže... asi... Marmion dal ten dokument Sansri, té bohyně hadu, pro bezpečné držení, pro bezpečné uchování, pro bezpečné držení. Pro držení v bezpečí. Pro bezpečné držení. Pro držení v bezpečí. Safe bezpečný. Bezpečný. Safety. Ještě dali to, jaký ten dokument pro bezpečné držení, uchování. Po té bitvě mezi Marillionem a Marmionem, po tom boji mezi Marillionem a Marmionem, já se stáhnula do toho chrámu těch hadů v smutnosti. Abych našla klid, mír, pokoj. Ale co jsem já našla tam, byla nenávist a krutost. Sansri se spolčila s Lordem Tarbosem. Take sides. Spolčit se, spřáhnout se, take side this, nic neukazuje, take side. Take sides. Associate with. Sansri vzala strany s Lordem Tarbosem. Sansri se spojila, spřáhla, spolčila s Lordem Tarbosem. Že? Dal si mi tu růži, takže konečně já se můžu pokusit osvobodit Marilliona. Jako díky za tvou pomoc, jako díky za to, že jsi mi pomohl. Já ti řeknu něco. Pakt byl odsouhlasen, pakt, smlouva, dohoda byla odsouhlasena mezi Marvinem a Bralkurem. Jako zavřeli mezi spolu nějaký pakt, nějakou smlouvu, dohodu. Takže pakt byl odsouhlasen mezi Marmionem a Bralkurem. Princem pekla. Kvůli tomuto paktu Bralkul pomáhá Marmionovi. Marmion dal ten dokument Sansri, té bohyně hadu, pro bezpečné držení. Pro bezpečné držení, uchování. A po té bitvě mezi Marillionem a Marmionem já se stáhnula do toho chrámu těch hadů v smutku. Abych našla klid, mír, pokoj. Ale co já našla tam, byla nenávist a krutost. Sansri vzala strany, se spojila, spolčila, spřáhla s Lordem Tarbosem. Běž na jich a zkus dosáhnout toho ostrovu těch hadů. Sansri's Island, Sansrina ostrova. Takže běž na jich a zkus se dostat na ten ostrov těch hadů. Na Sansrin ostrov. Abych ti pomohla, já ti dám toto teleportační kouzlo. Na tom jižním pobřeží Liramionu
Dívej se po třech mrtvých stromech. Stoupni si, postav se, stoupni si mezi ty stromy a použij to kouzlo. Ty najdeš ten dokument skrytý za tím trůnem Sansry. When you have found it, až ho najdeš a jestli kdy budeš bojovat proti Bralkurovi, použij ho v tom boji. Ale nech mě taky dát ti varování. Ber péči v tom chrámu. No, opatruj se, ber péči, dávej na sebe pozor v tom chrámu hadu. Obzvláště muži to najdou obtížné tam. Obzvláště muži to naleznou, najdou těžké, obtížné tam. Mhm. Takže si udělám poznámky. Mám Twin Lake. Tady Twin Lake. Najít růži pro Gwendolyn, to jsem udělal. A Gwendolyn za to řekla. Takže jít na jih. Najít tři mrtvé stromy, stoupnout si mezi ně a použít to teleportační kouzlo na Sansrin ostrov. Najít nějaký ten dokument za tím trůnem té Sansry. Jít na jich, najít tři mrtvé stromy, stoupnout si mezi ně a použít to teleportační kouzlo na Sansrin ostrov. Najít nějaký ten dokument za tím trůnem té Sansry. Už někdy budu bojovat s Bralkurem, tak mám použít ten dokument. Jaký dokument? Co to je zač ten dokument? Jestli to je nějaký magický nebo svitek, nebo co to je? Má být nějaká smlouva sepsaná nebo co? Nějaká smlouva sepsaná mezi Marmionem a Bralkurem? No, uvidím, co to je ten dokument zač. Že ty nejdeš ten dokument schovaný, skrytej, za tím trůnem Sansry.